Co teď dělám? Pracuji jako fyzioterapeutka, trenérka a vedu odborné kurzy pro Fitness Institute. Bylo studium náročné? Určitě ano, z časových důvodů, takže času opravdu nebylo mnohdy moc. Potom finance, které teda taky opravdu nebyly, takže potřeba sem tam nějaká ta brigáda a případně spolehat na pomoc rodičů. Je titul v tomto odvětví potřeba? Na jednu stranu není, ale vždycky máte náskok, například před trenéry z víkendových kurzů. Má cenu pokračovat, když nevyjdou nějaké zkoušky? 100% ano, protože tady ty překážky nás vždycky posunou dál a aspoň si to více procvičíme, takže ve finále je to jenom úspěch. Moje motivace k dokončení studia. V první řadě to byly moji rodiče, moje maminka, která mi vždycky říkala, že to prostě zvládnu, že to dokážu, tak to jsem musela vždycky teda dokázat a zvládnout. A potom si vzpomínám, když jsem viděla trenérku ve fitku, která vypadala, že má opravdu úspěch a lidi za ní chodí. A tak jsem se v tom nějak zhlédla a chtěla jsem v budoucnu pracovat podobně jako ona a myslím, že se mi to i podařilo. Má cenu dostudovat, tak zvedni zadek, abyš pracovat na své budoucnosti. Dostuduj, má to smysl.